Boží slovo nás vybízí, abychom žili v jednotě, aby svět uvěřil. Představuji si tento Ježíšův povzdech při poslední večeři. Představuji si tento tichý vzdech na této mši, kterou celebrujeme na náměstí 200letí. Je to 200 let od výkřiku nezávislosti Hispánské Ameriky. Toto zvolání, tento výkřik se zrodil z vědomí nesvobody, ždímání, drancování a vystavování nahodilým a střídajícím se konvencím mocných. Chcel bych sama, aby dnes tyto Chcel by som tieto dve zvolania zladiť dnes v znamení krásnej výzvy k evangelizácii. Nie hlasnými slovami alebo zložitými pojmami, ale svornosťou zrodenou z radosti evanjelia, ktorá naplňa srdce i život tých, čo sa stretávajú s Ježišom. Tí, ktorí príjmajú spásu od Neho, sú vyslobodení, oslobodení od hriechu, zo smútku, z vnútornej prázdnoty a zo samoty. A my, tu zhromaždení, všetci spoločne pri Ježišovom stole, sa stávame zvolením, krikom, zrodeným z presvedčenia, že jeho prítomnosť nás pobáda k jednote, že ukazuje krásne obzory a ponúka lákavú hostinu. Otče, ať jsou všichni jedno, aby svět uvěřil. Takto Ježíš projevil svoji touhu a hleděl přitom k nebi. V Ježíšově srdci vyvstává tato prosba v kontextu poslání. Jako jsi mě poslal do světa, tak i já jsem je poslal do světa. V té chvíli Pán zakouší na vlastním těle to nejhorší z tohoto světa. Světa, který přesto k zbláznění miluje. Intriky, nedůvěru a zradu. On se ale neskrývá, ani si nenaříká. Také my každodenně zjišťujeme, že žijeme ve světě drásaném válkami a násilím. Bylo by povrchní domnívat se, že rozdělení a nenávist panují mezi zeměmi nebo mezi sociálními skupinami. Ve skutečnosti jsou to jen projevy rozšířeného individualismu, který nás vzájemně separuje a staví nás jedny proti druhým. Jsou to projevy plody rány hříchu v srdcích lidí, hříchu, jejichž důsledky dopadají také na společnost a na celé stvoření. Ježíš nás posílá, a to právě do tohoto světa, který nás vyzývá, a naše odpověď není dělat jakoby nic. Tvrdit, že my nemáme prostředky, anebo že nás tato realita přesahuje. Naše odpověď je ozvěnou Ježíšova zvolání a přijímá milost a poslání jednoty. Takému to zvolaniu po slobodě, které prepuklo před viac než 200 rokmi, nechybalo presvedčenie ani sila.
Ale dějiny nám vravia, že malo rozhodující váhu vtedy, pokud se vystriehalo personalismou túžby po jedinečnej autoritě a nedostatočnom chápaní iných oslobodzujúcich procesov, ktoré mali odlišné rysy, ale nie nutne nepriateľské. Evangelizace může být nositelem nebo nositelkou jednoty, očekávání, vnímání, snů, ba dokonce i určitých utopií. To jistě může. A my tomu věříme a voláme potom. Již jsem řekl, zatímco se ve světě, zvláště v některých zemích, objevují různé formy válek a střetů, my, křesťané, trváme na uznávání druhého, na hojení ran, na budování mostů, na navazování vztahů a také na vzájemné pomoci, pomoci v nesení břemen jeden druhého, jedni druhých. Touha po jednotě, tento vzdech předpokládá něžnou a útěšnou radost z evangelizace. Přesvědčení, že se máme dělit o nezměrné dobro, které sdílením zapouští kořeny. A člověk, který tuto zkušenost sdílení prožil, získává vznešenější vnímání potřeb druhých lidí. Odtud plyne také nezbytnost přičiňovat se na všech úrovních o inkluzi a vyhýbat se nutně na všech úrovních egoismům. Vyhýbat se egoismu, sobectví, prosazovat sdílení a dialog, podněcovat spolupráci. Proto je třeba otevírat před svými souputníky vlastní srdce, očištěné od nedůvěřivosti. Protože pokoj je uměním uzdravujícím, uměním důvěřovat druhému. To má v sobě cosi řemeslného, podobně jako i pokoj má v sobě kus řemesla. Je nemyslitelné, aby zazářila jednota, dokud nás duchovní zesvětštění podněcuje k válce mezi sebou, k neplodnému hledání moci, prestiže, rozkoše a nebo ekonomické zajištěnosti. A costilla de los más pobres, de los más excluidos, de los más indefensos. Toto sa týka tých najchudobnejších, najvylúčenejších. No pierden su dignidad pese a que se la golpean todos los días. A takáto jednota už je misijným pôsobením, aby svet uveril. Evangelizácia nespočívá v prozelitizme. Prozelitismus to je karikatúra evangelizácie. Ale evangelizácia spočíva v príťažlivosti, akú má naše svedectvo pre tých, čo sú ďaleko, v pokornom priblížení sa tým, čo sa cítia byť vzdialení od Boha, od cirkvi, a tým, ktorí majú strach alebo sú ľahostajní, hovorí Pán, Pán volá teba, aj teba, aby si bol súčasťou jeho ľudu, a robí tak Pán s veľkou úctou a láskou, pretože náš Boh nerešpektuje našu ľahostajnosť a náš hriech.
Este llamamiento del Señor, ¿con qué humildad? S jakým postojem, s jakou pokorou, s jakým respektem píše text Apokalipsy. Podívej, stojím u dveří a tluču, klepu. Když někdo neotevře, on nebude přeskakovat plot dveře zeď, nebude ty dveře násilím otvírat. Náš Bůh nás respektuje s velkou úctou a poslání církve jako svátosti spásy je koherentní s její identitou putujícího lidu, s posláním přivtělit do svého rozvoje všechny národy země. Čím intenzivnější je společenstvo mezi nami, tím víc bude prospívat misijné poslání. Uvést církev do misijného poslání od nás vyžaduje, aby jsme znovu vytvárali společenstvo. Tu sa nejedná o to pôsobiť len navonok, ale sme misionármi smerom dovnútra i navonok a javíme sa ako matka, ktorá vychádza v ústrety, ako útulný dom, ako neustála škola misijného spoločenstva. Tento Ježíšův sen je uskutečnitelný, protože nás posvětil. Říká, pro ně se zasvěcuji, aby i oni byli posvěceni v pravdě. Duchovní život evangelizátora se rodí z této hluboké pravdy, která se nesmísí s žádnými náboženskými momenty nabízejícími útěchu. Se spiritualitou, která je tak rozšířená. Ježíš nás posvěcuje, aby nás podnítil k osobnímu setkání s ním, jako s osobou a s druhými, k nasazení se ve světě, k nadšení pro evangelizaci, aby byla přitažlivá, pochopitelná. Tato vnútornosť Boha, ktorá je pre nás nepochopiteľná, sa zjavuje pomocou obrazov, ktoré sa k nám prihovárajú zdieľaním, komunikáciou, darovaním a láskou. Jednota, ku ktorej nás volá Ježiš, to nie je uniformnosť, ale príťažlivá mnohotvaraná harmónia. Nesmierne bohatstvo rôznosti a mnohosti dosahuje jednotu vždy, keď jednáme, vždy, keď činíme, konáme pamiatku na poslednú večeru. Vzdialuje nás od nás pokušenie takých návrhov, ktoré sa podobajú skôr diktatúram, ideológiám a sektárstvu. Ježišová ponuka je konkrétna, nie je to nič abstraktného, je to konkrétna ponuka. Iďte a hľadajte človeka, vášho blížneho. Môžeme si tu uviesť podobenstvo milosrdnom Samaritánovi. Choď a rob podobne. Takže Ježišova ponuka je v tom, aby sme aj my, nie, tu sa nejedná o nejaké usporiadanie vlastných merítok, ale kde by sme kládli podmienky, ale Ježiš prosí, aby sme vytvárali veľkú rodinu, v ktorej Boh je náš otec a my všetci sme bratia. To nemá svoj základ v zdieľaní a rovnakých chutí, rovnakých starostí, talentov. Sme bratia, pretože Boh nás z lásky stvoril
a zo svojej iniciatívy určil, aby sme boli jeho deťmi. Sme bratia, pretože Boh poslal do našich srdc ducha svojho syna, ducha, ktorý volá Abba, Oče. Sme bratia, pretože nás ospravedlňuje krv Ježiša Krista, pretože sme prešli zo smrti do života a stali sme sa spoludedičmi zasľúbení. Toto je spása, ktorú uskutočňuje Boh a ktorú cirkev s radosťou hlása. Mať účasť na onom božskom my. Naše volání, náš křik na tomto místě, které připomíná ono první zvolání svobody, aktualizuje svatý Pavel. Běda mi, kdybych nehlásal evangelium. Je to stejně tak naléhavé, jako i nezbytné volání. Volání, které vyjádřilo touhu po nezávislosti, má podobné kouzlo a má také stejně přitažlivý oheň. To je Ježíšovo cítění. Dosvědčujte zářivé bratrství společenství. Společenství, které se šíří září. Ako by bylo krásné, kdyby všetci mohli obdivovat, jako se staráme jedni o druhých, jako se navzájem potěšujeme a doprevádzame. Veď sebadarovanie je to, čo vytvára osobné vzťahy. Tieto vzťahy nevznikajú tým, že darúvame veci, ale že darúvame seba. Akýmkoľvek darom sa ponúka vlastná osoba. Dať sa, to znamená nechať v sebe pôsobiť všetku moc lásky, ktorou je Duch Boží, a tak sa otvoriť jeho tvorivej sile. Dať sa aj možno aj v tých ťažkých chvíľach, ako Ježiš, ktorý necúvol späť, človek tým, že sa dáva, tak sa opätovne stretáva so svojou pravou identitou Božieho dieťaťa, podobajúceho sa Otcovi a v spoločenstve s ním, darcom života, je Ježišovým bratom a vydáva o ňom svedectvo. Toto znamená evangelizovať. Toto je naša revolúcia, pretože naša viera je vždy revolučná. To je naše najhlbšie a neustále volanie. Ekvátorčania a zvláštnym spôsobom katolíci a všetci ľudia dobrej vôle sme plní radosti z prítomnosti v našej krajine. Pre nás to, že prichádza Petrov nástupca, Kristov námestník, táto návšteva vzbudzuje veľký záujem, nádej a radosť, pretože vo vašich slovách počujeme ozvenu Božieho hlasu a hlasu cirkvi. Náš lid tíhne k Bohu a potřebujeme slovo naděje, které nám pomůže obnovit v nás onu prvotní lásku k tomu, který nás miluje jako první. A víme, že vaše slova jsou plná působení Ducha Svatého. Předáváte nám skrze ně milosrdenství, lásku, vytrvalost, bratrství,
a hlásání evangelia, které je jasné, aktuální, které je působením Ducha Svatého i ve vás jako v osobě velmi přímé, jakou dnešní svět potřebuje. Svatý Otče, ekvátorčani a pastýři a věriaci vedia, že vaše posolstva nás utvrdzují vo viere v církve, vo viere v Ježíša Krista, slovo, které sa stalo človekom a které nám ukazuje Otcovo milosrdenstvo. Toto je impuls, který nás oživuje v tom, aby jsme se zapojili do díla novej evangelizácie a tak naplnili Pánov príkaz, choďte a hlásajte všetkým národom evangelium. Dokument z Aparecida nám hovorí, že poslaním církvy je vrátit se k svojej prvej láske, tak jako túžiť po našom učeníkovi a stát se ho po našom majstrovi, učiteľovi a stát se jeho učeníkmi a misionármi. Biskupská konference Ekvádoru definovala jako téma této návštěvy evangelizaci s radostí. Je to připomínka pastoračního plánu karty, která ukazuje na to, že musíme Ježíše hlásat s radostí. Ježíše, který zemřel a byl vzkříšen z lásky za naše hříchy. Není větší radosti, kterou bychom mohli předat, než svědectví o Kristu, který je pramenem milosti a naděje. Náš lid si navždy uchová v mysli vašu přítomnost, tak jako stále vzpomíná na návštěvu svatého Jana Pavla II. Před 30 rokmi. Rád by som, bola by tato vaša návštěva dala impuls k novému dílu evangelizácie, do ktorej sa zapojí církev ekvatoriánska vláda, radnica mesta Quito a ďalšie občianské autority. Takéto viditeľné znamenie nás pobáda k tomu, aby sme sa všetci zaangažovali za veľkú kauzu a spojili svoje sily. Proto vaše první pastorační návštěva zde je zamýšlená jako cestou k srdci Latinské Ameriky. Tato země je významná a znamená, že slova, která vyslovujete, se setkávají s naším díky, které budeme neustále opakovat. Díky za vaši přítomnost a Bůh, kéž je vaším garantem a kéž stvrdí naši víru v Ježíše Krista. Se synovskou poslušností a úctou v Pánu. Toliko monsignor Fausto Traves, arcibiskup Quita, hlavného města Ekvádoru, a v zápěti budou odovzdané dary, najmä kalich, který svatý otec chce zanechat na pamiatku svojej návštěvy. Můžeme přijmout požehnání i my. Nech vás všemohoucí Boh požehná, nech vám dá pravou moudrost, která vedí k spáse. Nech vás neprestaní živí náukou víry a nech vám dá sílu vytrvat v příkladnom kresťanskom životě. Nech usměrňuje k sebe vaše kroky a nech vás zachovává v pokoji a láske. Por la intercesión de los bienaventurados apóstoles Pedro y Pablo, la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo,
descienda sobre ustedes y los acompañe siempre. La alegría de Cristo, buen pastor, sea nuestra fortaleza, pueden ir en paz. Radost Ježíše Krista, dobrého pastýře. Kéž vás doprovází a tato bohoslužba nás sjednotila kolem Kristova oltáře. Víme, že jsme opravdu bratři a sestry, že jsme v jednotě a církev je domovem bratří a sester. Kéž vás Bůh požehná. A prosím, nezapomeňte modlit se za mě. Děkuji vám. Jsme teda radí, milí diváci, že jsme společně prožili tuto bohoslužbu z Ekvádoru a rovnako se těšíme na stretnutí při prenosoch, které jsme pro vás připravili na zajtra. Krásný večer vám přejí otec Marcel Puvák a sestra Ludmila Němcová. Chvála Kristu.